Dobrý den, dámy a pánové, děkuji za váš čas. Jsme moc rádi, že jste přišli na další speciální setkání, které se řadíme do takové série nazvané Pod čarou. Ta série Pod čarou je nějakým způsobem vždycky navázána na soutěž FameLab. Vy asi víte, o co jde, ale pro ty, kteří nevědí, FameLab je soutěž pro mladé vědce, kteří se v ní učí, jak komunikovat o svých vědeckých problémech a výzkumech s lidmi z jiných oborů a s lidmi, kteří vědci nejsou. Pak se asi ptáte, proč teda máme dneska večer na téma Miroslav Zikmund. No, Miroslav Zikmund nám totiž pomáhal při prvních ročnících té soutěže v regionálních kolech jako externí porotce. Takže to je to navázání. Pan Miroslav Zikmund je samozřejmě úžasná osobnost, která ovšem odmítla cestovat do Prahy už před 5 lety, tak kvůli dnešní akci jsem to ani neskoušela. Za to jsem poprosila pana Petra Horkého. Dobrý den. Dobrý den. Který pana Zikmunda... který pana Zikmunda zná daleko lépe než já, protože s ním pracoval a o něm natočil film Století Miroslava Zikmunda. Já ještě než panu Horkému, našemu skvělému filmaři, scénáristovi, cestovateli a polárníkovi, spolupracovníkovi České televize, než mu předám slovo, tak bych chtěla poděkovat organizacím, které napomohli tomu, že se tady dnes večer můžeme setkat, což je British Council, Městská knihovna Praha, Spolek Praha Cáchy, a za finanční pomoc velmi děkujeme Ministerstvu kultury. Hezky se bavte. Dobrý večer, nebo dobrý podvečer, já vás tady zdravím. Jak vás velectěné publikum oslovit? To je úžasná věc. Já vždycky, když dělám přednášku o panu Zikmundovi, tak ji dělám tak, že mám soustavu složek, kde jsou různé fotografie, které se váží k různým tématům a epizodám ze života Miroslava Zikmunda nebo dvojice Zikmund a Hanzelka. A vždycky, když přichází lidé, tak já si ty složky označuji barvami a říkám si, jasně, dneska tady bude starší publikum, dneska tady budou mladí, takže si říkám, starší, ti si jasně zapojí 89. rok, 68. rok, případně i jsou schopni jako mentálně pracovat s pojmem jako druhá světová válka a 45. rok. A když přichází mladší, tak si říkám, rozumný a odpovědný člověk nevystavuje lidi, kterých si váží, nevystavuje je zkouškám, ve kterých nemusí obstát, takže nebudu automaticky počítat s tím, že by vyloženě mladé publikum mělo znát, já nevím, 68. rok, nebo někdy se mi i stane, že na ně neznají dvojici Zikmund a Hanzelka a nějakou podivnou souhrou okolností se ocitnou na té přednášce a čekají, co se z toho pro ně vyvrbí. A když jsem se díval na vás, tak jsem zjistil, že to je nebezpečně promíchané. Že tady jsou jako i mladí, i zkušenější. A tak jsem si řekl, že důvěřuji těm mladým, že nejsou úplně blbí, když sem přišli. Prosím vás, kdo nevíte, kde jste a už teď se bojíte, co tu děláte, úplně v klidu a v míru odejděte, vůbec nic se nestane. Jo? Můžete i v průběhu toho mýho povídání, když někdo vstane a odejde, mě se to nedotkne, já tomu rozumím, to prostě člověk někdy musí třeba i jako čůrat, že jo, a co potom, takže to se dá vysvětlit různě. Každopádně, proč o tom takhle sáhodlouze mluvím? Protože je neuvěřitelné, že tady existuje fenomén jménem Zikmund a Hanzelka, který je schopen sjednotit takhle různorodé publikum. Já si tak od pasu troufnu tvrdit, že třeba minimálně 40 let tady věkový rozptyl úplně v pohodě může být. To je neuvěřitelný. Když si vezmete, co v dnešní době, jaké téma je schopné spojit lidi napříč generacemi. God, to se jasně otestovalo a ukázalo, že to jako je fenomén, který funguje. Ale ve chvíli, kdy se pustí někam do jako, já to slovo řeknu, intelektuálnější oblasti, tak tam najednou toho bude strašně málo. A tak vznikne otázka, jak je možný, že tihleti dva chlapi v tomhle, na téhle fotce jim je nějakých 24 let, tak jak je možný, že ti, a ne, jsou starší, 27 let, jak je možný, že na téhleté fotce jsou prostě dva chlapi, kteří dokázali cosi, čím překlenuli
tak obrovský jako multigenerační časový úsek. Není pravda, že cestovali sami. V jejich době těch cestovatelů bylo víc. I před nimi byli velcí cestovatelé, kteří opravdu objeli svět, kteří projeli Afriku. Ten pocit, že jenom Zikmund a Hanzelka mohli cestovat, je nesmyslný. Nebylo jich příliš mnoho, ale nebyli sami. Takže kde se to vzalo? Jak se to vůbec mohlo přihodit, že je známe prostě v takovým obrovským časovým rozmezí? Takže to je jedna věc, kterou jsem chtěl zmínit. A ta druhá věc, kterou jsem si chtěl právě uvést, to, že podobné rozpoložení jsem měl, i když jsme dělali knížku Století Miroslava Zikmunda, že pro mě největší zážitky, když jsem pracoval na fenoménu Zikmund a Hanzelka, byly vždycky ty, kdy jsem se ponořil do archivu pana Zikmunda a on mě opravdu, už ta důvěra mezi námi byla tak veliká, že mi tam třeba hodiny nechal a já jsem otevíral různé složky, otevíral jsem jeho osobní deníky, prohlížel jsem si materiály, které měl a teď jsem prostě cestoval v čase a cestoval jsem v prostoru. Díval jsem se na egyptské pyramidy prostě v roce 1947, jak to tam vypadá dnes, vím, jak to tam vypadalo tehdy, jsem nevěděl. Díval jsem se na jeho názory, na jeho stanoviska a to, že já jsem byl kapitánem té cesty v čase i prostoru, bylo pro mě obrovské dobrodružství. Takže já si říkám, že jakoby obrovský úspěch dnešního setkání by byl, pokud byste si to vy se mnou takhle zakusili také. Pokud by to i pro vás bylo takové navštívení osobního archivu Miroslava Zikmunda, díky kterému poznáte nejen věcné informace z jejich doby, ale poznáte i trochu víc, co to ten Zikmund je za chlapa, co je zač, z jakého těsta je uhněten, z jaké materie je vytvořen. A já hovořím stále v přítomném čase, protože panu Zikmundovi krásně táhne na 101. Teď v sobotu jsme byli u něj doma i s našima dvěma dcerkami, Lucinkou a Evičkou, které nevnímají ten jeho obrovský étos, mají ho za strejdu Zikmunda a on ve své přirozené skromnosti a ve své neuvěřitelné svěžesti, kdy je stále prostě přítomen světu a přítomen dění, tak prostě si s nima povídá o tom, jaké mu namalovali obrázky a co to znamená a proč ta planeta Země má 12 kontinentů a co by to všechno mohlo znamenat a pustí se s nimi klidně do jako vymýšlení příběhu, jak se na té planetě z 12 kontinentů může žít. Takže dva úkoly jsem si vytýčil pro dnešní večer, umožnit vám nakouknout do osobního archivu Miroslava Zikmunda a s tím vám dát možnost pocítit, co ten chlap je zač. Co dokázal, to asi víte, proto jste sem asi přišli. Ale co je zač, to možná tak jasno v tom nemáte. No a ten druhý úkol je, abych to nějak uhrál s tím velkým věkovým rozptylem a to se snad taky povede. Tak se do toho můžeme pustit. Čím je asi tahle ta fotka tak zajímavá, že s ní tu přednášku začínám? Máte někdo v hlavě, nemusíte to na mě volat, jo? Já vás nebudu nutit do nějaké zběsilé interakce. Máte v hlavě nějakou myšlenku, jenom třeba kývněte, jakože si říkáte, čím by mohla být divná ta fotka. Někteří, prosím, mají flašku, že jo? No. Takový decentní chlapci. A je to alkohol, ano, je to pisco dokonce peruánské. Je to v Jižní Americe. Tihleti dva pánové už mají za sebou přejezd celé Afriky, celého afrického kontinentu. Jako první na světě přejeli Afriku sériově vyráběným vozem. Jako první na světě sériově vyráběným autem překonali Nubijskou poušť, málem tam umřeli. Přežili těžkou bouračku na severu Afriky v libijském Sirte. Mají toho fakt už za sebou hodně, už to jsou jako otřískaní harcovníci, ale stejně je člověk s tou flaškou jen tak neuvidí. A ani když se projde archivem, který je uložený v Muzeu jihovýchodní Moravy ve Zlíně, tak tam těch jako alkoholických fotografií moc nenajdete. Tady tedy jde o to, že slaví, že ujeli kulaté číslo na tachometru. Jsem to ukazoval panu Zikmundovi, říkám, co jste prosím vás slavili, co jste to pili? A Zikmund říká, to já vím, to bylo v Peru, to jsme pili pisco, jo, paměť, to nechávám stranou, to jsme pili pisco, ale kdybyste mě zabil, Petře, nevzpomenu si, kolik jsme měli v tu chvíli na tachometru. Vím, že nám tam skočilo něco kulatého, 30 tisíc, 40 tisíc. Omlouvám se, nevím. Mě to mrzí samozřejmě, je to škoda. Mohli jsme mít tu informaci přesnou, že? Takže opravdu to je momentka. Jeli, skočilo jim tam kulaté číslo a řekli si, páni, to už jsme ujeli tolik kilometrů, tak pojďme, zastavíme a uděláme si fotku. Druhá věc, která je na té fotce divná, jsou tam oba. Těch fotek není moc, na kterých jsou oba. A filmových záběrů je ještě míň.
Protože zkrátka tím, že cestovali ve dvou, tak vždycky jeden fotil druhého, nebo jeden točil druhého. A museli mít čas, museli mít prostor na to, aby se mohli zastavit, v klidu si postavit stativ, nastavit časospoušť, stoupnout si, že jo, chytit tu flašku, čekat, až jim to doběhne, cvak, napít se, cvaknout si taky, že jo, a mohli to zbalit. Takže tohle je fotka, která nějakým způsobem si říkám, že nás už hned na začátku kotví v situaci, ve které oni byli a ve které se pohybovali. Co je na téhle fotce divného? To poznají vždycky ženský. Nás chlapi to netrkne, ale ženský většinou ví. Zase můžete jenom kývnout. Mají kravaty, jasně, takový jako obvyklý, že jo, v kravatách měnit pneumatiky. A navíc jsou čistí úplně, že jo, to je taky jako divný. Já nevím, jestli jste jen v životě měnili pneumatiku. To není snadné se udržet čistí. Totiž vlastně i podtitul té dnešní besedy, nebo toho dnešního našeho setkání, je plány B, které potkali dvojici Zikmund a Hanzelka. Abychom měli jasno, tihleti dva pánové totiž ještě stále na této fotce sami sebe nevnímají jako cestovatele. Spousta lidí přemýšlí, jak je možné, že prostě jim Tatrovka dala k dispozici auto. Jak se jim podařilo ukecat ty firmy, aby je nějakým způsobem podpořili. A ono to je tím, že oni k těm firmám, k žádné z nich, nepřišli se slovy my bychom chtěli objet svět, zaplaťte nám to, pomozte nám. Ne. Oni byli studenti vysoké školy ekonomické. Byli to komerční inženýři. A věděli, že po válce se úplně změní obchodní mapa světa. A proto udělali plán vlastně jako obchodní cestující, že objedou zeměkouli, budou navazovat kontakty, budou prezentovat české zboží, budou podepisovat kontrakty a založí, dnes bychom povedali, jakože také PZ-ko, podnik zahraničního obchodu. Takže založí opravdu podnik zahraničního obchodu, který se měl jmenovat Afrimex. Tohle byla myšlenka, s jakou vyrážili. A je jasné, že je něco jiného, když do Tatry přijde člověk, který řekne, zaplatíte mi, dejte mi auto, abych s ním dojel do půlky Afriky nebo kolem světa. A něco jiného je, když tam přijde obchodník, který má perfektně připravenou prezentaci, má nachystanou strategii a který řekne, když mi to auto dáte k dispozici, já to auto jednak podrobím obrovské zkoušce a když to auto obstojí, tak máte unikátní ukázku, jak ten automobil je kvalitní. Dále v místech, kde se budu pohybovat, tady se podívejte na seznam těch průmyslových center, tak tam všude udělám prezentaci toho vašeho vozu a budu rovnou vyjednávat obchodní kontrakty. Mám na to vzdělání, mám na to připravené kontakty. To je úplně jiná řeč samozřejmě. A v tu chvíli si pánové v Tatře řekli, tak toto, kdybychom chtěli zaplatit, tak nás bude stát mnohem dráž, než když tady těm dvěma klukům dáme k dispozici auto. Konec konců stejně jim nebude jejich vlastnictvím, pokud oni nedodrží to, co slíbili, tak nám ho budou muset vrátit a zaplatit rozdíl. Takže naše firma riskuje málo. A v tu chvíli najednou hovořili jazykem, kterému ti obchodní partneři rozuměli. Takže tohleto není situace, kdyby snad měnili pneumatiky. Tohle je normální reklamní fotka pro společnost Baťa. Protože společnost Baťa je vybavila pneumatikami. A proto i Zikmund, když jsme se s ním bavili o jejich cestě, tak říkal, my jsme vyrazili ne jako cestovatelé, ne jako filmaři, ne jako fotografové. My jsme vyrazili jako obchodníci. My jsme vyrazili prezentovat české firmy a uzavírat obchodní smlouvy jménem Československa. Samozřejmě druhá věc je ta, že v 47. roce vyrazili, 25. února 1948 přišel komunistický převrat a když se Zikmund s Hanzelkou v roce 1950 vrátili zpátky do Československa, tak se vraceli do úplně jiné země, než z jaké odjížděli. To jejich objevování světa neskončilo ani když přijeli domů, protože to, co tady viděli, to nebyli schopni pochopit úplně rychle, zvlášť když přišli předložit uzavřené kontrakty, například na tu Tatru uzavřeli kontrakty na 6 000 automobilů. To jako i v dnešní době si představte, jak by vypadala provize z 6 000 prodaných Škodovek. To asi by nebylo úplně nezajímavé číslo. Že jo? Takže ano, úspěšní obchodníci se vrátili z toho světa, ukázali ty kontrakty a nově nainstalovaní komunističtí ředitelé řekli, zbláznili jste se obchodovat s kapitalistickým světem a všechno to skartovali. Takže Zikmundovi s Hanzelkou nezbylo nic jiného, než aby zkrátka se zkusili uživit tím, že píšou reportáže, mají natočené filmy a vlastně museli tu svoji pozornost z obchodování přesměrovat na to cestopisectví, na tu výrobu filmů a reportáží. Takže vlastně celá ta aureola, kterou my všichni obdivujeme, je plán B. To je vlastně, že se to nepovedlo. A tohle je podle mě jeden z neuvěřitelných rysů celého života Miroslava Zikmunda i Jiřího Hanzelky, že když bychom si jenom vyjmenovali takovéhle uzlové momenty jejich života, tak si můžeme říct, teď to byl úplně spackaný život.
totálně nepovedená kariéra. Všecko, co si naplánovali snad, dopadlo jinak. Vždyť se jim nic nepovedlo. Ale taky můžeme překliknout a říct si, jak se vždycky dokázali adaptovat na tu změnu, jak dokázali přijmout hold, tak to bude jinak, co se dá dělat, nic nenabrečíme. A v tu chvíli si člověk řekne, no jo, to je úžasná kariéra, to je úžasný úspěch. Když se odtud budu koukat do minulosti, tak si řeknu jo, bylo to úžasné. Bylo to dokonalá kariéra, jsou stále Zikmund a Hanzelka na tom piedestalu těch obrovských mistrů. Ale když se budu vracet do těch jednotlivých uzlových bodů jejich životů, tak v tu chvíli zkrátka budu narážet na to, že on celý ten život se víceméně skládá pořád z nějakých plánů B a z nějakých změn. Tady je máme už na druhé cestě. To už právě nevyráželi vůbec jako obchodníci, to už vyráželi jenom jako filmaři a jako pozorovatele. A vyrazili pod záštitou Akademie věd. Měli dva tyhle ty vozy, červený a modrý. Červený měl Zikmund, modrý měl Hanzelka, červený byl nekuřácký, modrý byl kuřácký, protože Hanzelka byl celoživotní kuřák. A tady zase instalovaná fotografie, která ukazuje jejich technické vybavení. Jo, tady pořád vidět ta dokonalá jako kázeň prvorepublikových zvyků a prvorepublikového vychování čistí. Jo, ležérně rozepnutý Jiří Hanzelka, ale stále oba perfektně upravení. Já nevím, jestli jste někdy prostě cestovali třeba v tropech. Kdo dokáže v tropech nebejt okamžitě spocený jako čuně, tak je prostě neuvěřitelný. Takže já osobně podezřívám, že reálně na tohle focení se připravila veškerá ta technika kolem. Oni se šli převléknout, vrátili se, okamžitě se to vyfotilo, protože během chvilky museli být kompletně spocení. Jestliže se dvakrát, třikrát pro něco museli vrátit, tak museli být zašudlání, pomačkání, přeházení, ale ta fotka, kterou prezentovali, tak ta samozřejmě musela být kvalitní. Tady máme další ukázku jejich spolupráce. Já bych u těchto věcí opravdu úplně nevěřil na to, že to jsou náhodné momentky. Na to jsme zvyklí my. Někdo něco dělá, tak vezmu mobil, cvak a mám to vyfocené, že? Nebo natočené dokonce. Ale tady se pohybujeme v době, kdy pořád ještě zvukový film je prostě extrémní výsadou supermoderní technologie, kde zaznamenat zároveň zvuk i obraz je prostě supermoderní, supertechnologická záležitost. A aby u toho někdo je takhle jako náhodou zaznamenal, cvaknul do toho fotoaparátem, tak to je už tuplem jako věc nepředstavitelná. Takže tohle je vlastně taková další jakoby předváděcí fotografie, která má ukazovat, jakým způsobem pánové fungovali. Tohleto další věc, proč to všechno říkám, abych vám umožnil nahlédnout jim do kuchyně, abyste nad těma jejich fotkama, které jsou mnohdy notoricky známé, si mohli říct, jak to asi vzniklo, jak to asi bylo. Vemte si, že ty Tatry 805, se kterými vyrazili tady na tuto druhou cestu, tak to byly vozy, které byly vyvíjené pro třetí světovou válku. Vypadalo to, že to budou vynikající auta, že budou perfektně fungovat, což pokud někdo z vás třeba na vojně nebo někdy s tím měl možnost vůbec i třeba jako s veteránem se projet, tak na svou dobu to jezdilo dobře, ale až když se tomu vyladily všechny chyby. Zikmund s Hanzelkou vyráželi s téměř novými vozy, s téměř prototypy. Takže Zikmund sám to komentoval slovy, když jsme vyrazili s Tatrou 87 v tom roce 1947 jako dva mladí kluci, tak to auto vydrželo přejet celou Afriku, celou Jižní Ameriku a až nahoře, na konci té jihoamerické anabáze, to auto začalo opravdu vykazovat chyby a vady, že už bylo jako zjevně celé opotřebované. Když jsme vyrazili s Tatrami 805, když vyráželi z Prahy v tom 59. roce, tak první opravu udělali ve Vídni. A v Dillí indickém museli provést kompletní generálky motorů, protože ty auta definitivně odešly. Těm vozům se lámaly kola, lámaly se jim poloosy, protože už z fabriky vyjeli přetížené. Měli sebou, tehdy vyrazili ve čtyřech lidech, měli sebou speciálního technika z Kopřivnice, který se v průběhu té expedice nechal vyměnit, protože fakt začal být nervově labilní kvůli tomu, co na tom autě neustále musel opravovat. Jo. To je faktum. Další věc je, že v tom voze byl motor umístěn uprostřed mezi jezdci, zhruba tady v těchto místech. A když jste tím autem jeli, tak samozřejmě to těleso toho motoru velmi hřálo, velmi topilo. A jestliže jste se pohybovali právě třeba tou Indií, kde není problém, aby teplota byla třeba plus 45 stupňů, a k tomu jste ten motor měli nastartovaný, tak v té kabině mohlo být klidně 55, 60 stupňů, když to bylo kompletně otevřené. Jo, a vidíte, že by ti chlapi vykazovali znaky, že jsou v sauně?
za stolik ne. Takže zase jako dá se ty věci spojovat, jenom je úžasné, že člověk vždycky musí zapracovat tím, že si to dá do souvislostí s tou tehdejší dobou, s tou tehdejší souvislostí, s tím tehdejším technologickým kontextem, co by bylo možné. Vezměte si, že Xerox nebo kopírování obrázků v té době ještě mohlo být tak spíš předmětem anarchistických diskuzí, takže jejich práce obzvlášť u první cesty, ale u té druhé jistým způsobem taky, fungovala tak, že museli někde sehnat originální mapy a když se jim nepodařilo ty mapy přímo koupit, tak si je museli překreslit. Takže mezi jejich dovednosti patřilo to, že to byli opravdu jako inženýři, perfektní kreslíři, že byli schopni si prostě mapu s plánovanou prostupnou trasou vyrobit sami pro sebe. To když si vezmete, že by člověk pak podle té mapy měl jako být životně závislý, protože jedete prostě oblastí, kde není, kdo by se o vás postaral, kdo by se o vás zachránil, tak ta závislost na té kvalitě jejich přípravy je najednou někde úplně jinde. Tady takhle vypadalo jejich psaní v terénu, zase žádné psaní na počítači, tak to je jasné. Psací stroje si vezli sebou, s nimi fungovali. Tady vidíte kopírák, že jo? Psalo se na kopie. Když člověk udělal překlep, tak tam ten překlep prostě byl a buď ho musel opravit, nebo musel celou tu stránku napsat znovu. To je úplně jako zase něco pro dnešní dobu naprosto nemyslitelné. Já si tady dovolím odbočku k jejich první cestě. Když oni v roce 1947 vyrazili právě na cestu do Afriky a do Jižní Ameriky, tak právě jsem měl nějakou přednášku pro nějakou střední školu. A to, hrozně šikovný děcka to byly. A ptali se mě, říkali mi jako, co měli tehdy za techniku, co bylo? Internet nebyl, že ne? Jako, to je jasný. Já říkám, internet nebyl ani náhodou, nebyl ani žádná kopírka. Říkali, byl fax? Ne, nebyl fax. Ostatní koukali, ty víš, co je to fax? Co je to fax? Jo, prostě. Takhle jsme šli jako dozadu hlouběji. Až jsme se ocitli jako v technologických krajinách, kde jsem si ani já nebyl jistý, tak jsem přijel za panem Zikmundem a říkám, pane Zikmunde, jak byste vy popsal technologickou propast mezi rokem 47, kdy jste vyrazili do Afriky a mezi dneškem? Zikmund se chvilku zamyslel a pak říkal, to je velice jednoduché. Víte, co jsme si koupili v roce 1947 v Bernu? Říkám, tak to mám vědět, že jídlo, pití jste si tam koupili. On říkal, to také, ale koupili jsme si tam kuličkové pero. Koupili jsme si kuličkové pero, které pro nás bylo tak neuvěřitelným jako výstřelkem moderní techniky, že jsme si to zapsali do diáře, nebo do deníku, že jsme tam i napsali srovnání. Stálo nás to stejně jako 133 litrů paliva. Představte si, jako, jak nabušenou propisku byste si dneska koupili v ceně 133 litrů jako benzínu. Jo? A když jsme s ní dopsali na severu Afriky, tak to byla taková událost, že jsme si zapsali do deníku, že dopsalo naše kuličkové pero, schovali jsme si ho, celou tu cestu jsme ho měli schované a to kuličkové pero, které si tehdy koupili, je dnes v Muzeu jihovýchodní Moravy v oddělení archiv H+Z. Taková to pro ně byla bomba. Takže ta technologická propast mezi jejich první expedicí a námi dnes je jako kuličkové pero jako bombastická novinka a třeba mobilní telefony jako dnešek, jako dnešní, jako běžná věc. Jo? To je, a to všechno sjednoceno životem jediného muže, dnes téměř stojnáletého Miroslava Zikmunda. Člověk by ani neřekl, že je možné, aby se ty věci takhle strašně rychle měnily. No, ty fotky jsou poměrně velké, tak já si nejsem jistý, jestli jsem to správně překliknul, nebo jestli se to ještě načítá. Tohle to je zase jedna z ukázek, že už měli jednu velkou expedici za sebou, projeli Afriku, chystali druhou výpravu, chystali asijskou cestu tady s těma 805. Vidíte, že už i v Čechách, tohle je z testování v Čechách, tak už v Čechách se naučili, že ty dveře měly fixované, aby prostě tam aspoň trošičku foukal vzduch. A jak měli všechno vymyšlené, že si řekli, každý ten vůz bude v podstatě cestovatelská, cestopisecká laboratoř, tak si vymysleli i všechno, co budou obsahovat vozíky, které k těm vozům ještě připevní. A už během testování zjistili, že to je blbost. Že ty vozíky jsou úplně pitomí, že jim brání v kvalitních průjezdech, že prostě nedrží stopu, že je to strašná komplikace. Přece jenom s nimi vyrazili. A nakonec během té cesty je vrátili zpátky do Čech. A teď si vezměte, jak člověk nikdy nedohlédne, co může způsobit, jaký jako dozvuk. Oni plánovali, že projedou Austrálii
A ve chvíli, kdy žádali o povolení, aby směl jet do Austrálie, tak Australané byli velmi takový jako konzervovaní a říkali, jak nám doložíte, že nejste špehové, že nejste špioni. A oni říkali, no tady máte kompletně seznam všeho, co vezeme, podívejte se a není co řešit. Oni říkají, máte vysílačku? Říkají, ne, nemáme vůbec žádnou vysílačku. A on, chlapík, to projel a říkal, lžete, vízum nedostanete, do Austrálie nesmíte. Oni říkali, proč bychom lhali, co blázníte? Říkali, tady je v seznamu, že v přívěsném vozíku je vysílačka. Říkají, no jo, a to jsme před 3,5 rokama poslali zpátky už někde z Indie do Čech. My už jako dlouho s tím nejedeme. A on řekl, já nebudu zkoumat, co kdy bylo nebo nebylo. Vy jste mi prostě lhali. Říkají, dobře, tak se obraťte na náš sekretariát na Akademii věd a oni vám potvrdí, že ten vozík i s tou vysílačkou je zpátky. Odpověď, nebudu já se ptát nějakých vašich lidí, které neznám, jak to je. Lhali jste mi, nepojedete. A do Austrálie nejeli. Nedostali se tam. Museli během té cesty, během té 5leté cesty, změnit itinerář, protože do Austrálie se nedostali. Proto taky, když po revoluci Miroslav Zikmund se do Austrálie dostal, tak napsal takovou útlou knížečku, kterou možná znáte, Modrý Mauricius a přece Austrálie. Ten název pro nezasvěcené nepochopitelný, ale pro ty, kteří znali tenhle ten příběh, tak si řekli, no jasně, pro Zikmunda Austrálie představovala ten modrý Mauricius, tu nejcennější známku na světě, ten největší možný úlovek, protože tam se během plánované asijské cesty nedostali. Toto asi uhodnete, kde je vyfocené. Mrtvé moře, samozřejmě. Tyhle ty fotky jsou 2 nebo 3, mám nesmírně rád, protože to jsou fotky, kdy prostě Zikmund a Hanzelka vypadávají z konceptu. Sláva tomu, kdy je člověk nevidí jako ty upravené, nažehlené, perfektně oblečené gentlemany, ale kdy je vidí jako chlapy, kteří z něčeho mají normálně srandu, kteří se umí normálně bavit. Jo? Zikmund úplně parádně v akci, to je plná nádhera. A myslím, že tam je ještě 3. fotka, tady je máme. No, tohle, i když tahle fotka je rozmazaná, tak je prostě parádní, protože najednou si člověk začne říkat jasně, tak z jedné strany ti vždy perfektně nachystaní, připravení gentlemani, perfektní znalosti jazyků, reálí, hospodářského zeměpisu, vždyť vyráželi obchodovat. Ale někde přece muselo být i to, že to byli normální lidi, že byli úplně obyčejní, že prostě koukali po ženských, já nevím, že si dali pivo. A tohle to jsou zrovna fotky, které to nějakým způsobem uvozují, nějakým způsobem to ukazují. Jo, vidíte, jo? Tohle, abrakadabra, bum. No. Tohle to jsou na palubě holandské lodi Vojsevijn a je to úplně na jihu Afriky. Za nimi je Stolová hora, která je nad Kapským městem. Představte si, že oni projeli úplně celou Afriku, jak jsem i říkal, projeli jako první na světě sériově vyráběným vozem celý africký kontinent a na konci takové výpravy mají obleky. Jo, ty obleky jsou vyžehlené zjevně podle těch puků a ani aspoň na té černobílé fotce nejsou vidět žádné zjevné fleky. To je prostě jako neuvěřitelná věc. Znáte Dana Přibáně, který cestuje s Trabantama po celém světě. Jak se ta doba i změnila. Tehdy bylo otázkou cti být perfektně jako ažur. Já jsem v pohodě, se mnou žádná cesta nezacvičí. A dnes naopak, jsme špinaví, spocení, čím víc to jako koresponduje s tím místem, tím jako lepší to pro nás je. Tady máme nakládání Tatry 805 při té druhé expedici, když opouštěli Srí Lanku. Srí Lanka to je vůbec speciální téma pro Zikmunda a Hanzelku. Je to jediná země, které věnovali celou jednu svoji knihu. Všechny knihy Zikmunda a Hanzelky jsou vždy o několika zemích, alespoň z celé té jejich éry toho velkého cestovatelství, ale jedna jediná země, to je ostrov Srí Lanka, ostrov Ceylon, kterému věnovali knihu Ceylon, ráj bez andělů. Tady jsme v Indii, v Kašmíru, nebo na pomezí Indie a Pákistánu. Pro mě bylo krásné film Století Miroslava Zikmunda, který jsme spolu natočili, nebo který jsem měl tu čest o panu Zikmundovi natočit. Tak jsem stříhal na houseboatu. Já mám tady na Smíchově houseboat, kde mám takový jako ateliér nebo takovou pracovnu. Měli jsme tam nainstalovanou kompletně střižnu. Tam jsme seděli s Petrem Svobodou, stříhačem, kterého jsem už dneska zmiňoval. A vlastně 2 měsíce souvisle jsme tam ten film dávali dohromady. A já jsem o tom vyprávil panu Zikmundovi, že teda stříháme na houseboatu v Praze a on se rozesmál a říkal, no Petře, to je úžasné, víte, že my jsme na houseboatu také pracovali na jednom důležitém filmu a že jsme tam zpracovávali knihy. Tak jsem říkal, že to nevím. A na těchto houseboatech v Pákistánu nebo
indo-pákistánském Kašmíru. Tam pracovali na filmu Kašmír a nepíjeli Kde na světě ráj. Pokud jste ten film viděli, tak víte, jak je nádherný. Pokud jste ho neviděli, tak vám ho doporučuji, dopřejte si ho. Spousta těch záběrů je i na internetu k vidění, pokud byste se nedostali k tomu DVDčku, ale dá se to koupit, vydal to Film Export Home Video a ty jejich filmy se dají dohledat. Tak film Jeli Kde na světě ráj je obrazově opravdu báseň. Je to nádherná symfonie. Ten film je i určitým završením spolupráce s Jaroslavem Novotným, s kameramanem ze zlínského Kudlova, z ateliérů filmových ve Zlíně. Protože když mladí Zikmund a Hanzelka vyrazili na svoji první cestu, tak jak už jsem vám řekl, a vy to tím pádem víte, jeli obchodovat. Nepočítali s tím, že by hlavní činností během celé jejich cesty mělo být zpracovávání nějakých cestopisných filmů. Ano, měli podepsané smlouvy s redakcemi, že budou posílat články. Měli podepsanou smlouvu s Českým rozhlasem, že budou posílat reportáže. A počítalo se i s tím, že by mohli dávat dohromady nějaký obrazový materiál. Nicméně toto pro ně byla spíš jenom, dnes bychom řekli, doprovodný marketing. Reklama, propagace té jejich obchodní cesty. A k dobrému mi to dal pan Zikmund jako spíš takovou veselou historku, že když už věděli, že vyrazí, všechno podstatné měli schválené, povolené, sehnali peníze a už se de facto balili a připravovali, tak potkali tady v Praze předsedu Českého klubu kinoamatérů, který jim řekl, a vezete si filmovou kameru? A oni řekli, no to asi ne. A není to škoda? Se zamysleli a řekli si, no to je vlastně možná škoda. A vzali filmovou kameru, a ani se s ní pořádně nestihli učit zacházet. Miroslav Zikmund přímo řekl, my jsme byli takový filmařští neumětelové. A dokumentoval mi to historikou, kde říkal Jurka Hanzelka, aby to alespoň zkusil, abychom věděli, jak se do toho zakládá film, tak tam založil ten 16mm film a vyběhl tady na nábřeží a natočil a chtěl natočit kostel Emauský. A jak se mu to nevešlo do toho políčka, tak tu kameru tak, jak ji měl, naklopil, aby to měl jako nastojato. Aby se mu to tam vešlo tak, jak byl zvyklý u fotoaparátu. A když si to pak vyvolali a promítali, že jo, tak najednou jim ten kostel padl na bok, protože tam ten formát nezměníte u toho filmu. Takže skutečně byli to doopravdy filmoví neumětelové. Vyrazili na sever Afriky, Projeli nejprve Evropu až do Marseille, odtud pak přejeli do přístavu Safi v Maroku a jeli sever Afriky, natáčeli a to, co natočili, poslali do zlínských ateliérů na Kudlov panu Jaroslavu Novotnému, kameramanovi, pedagogovi. Komu jinému taky v podstatě v té době neexistovala FAMO v Písku, ani FAMU tady v Praze, žádná filmová škola u nás nebyla. Byly dvě ateliéry, byly barandovské a byly zlínské, které založil Baťa. Takže odeslali mu to, co natočili, pan Novotný se na to podíval a spráskl ruce. A řekl, no nazdar. Ti mají takovou příležitost, ti kluci. Ukažte mi tu trasu, co mají projet. To by mohly být tak nádherné filmové záběry a oni to tak kazí. Zavolal si svoji asistentku paní Lutákovou, později Lukášovou. A propos, paní Lukášová je úžasná dáma a žije tady v Praze a je pořád velmi aktivní a má nádherný život a nádherné příběhy, které je schopná vyprávět o svém životě. Po nějakou dobu dělala konec konců, dnes by se řekl, šéfku produkce Zikmundovi a Hanzelkovi, ale tehdy je ještě osobně neznala. Tehdy byla sekretářkou Jaroslava Novotného, který si zavolal a začal jí diktovat dopis. Vážení pánové, je před vámi unikátní příležitost, jak můžete natočit výjimečné záběry z celého světa, ale odpusťte mi, museli byste se to naučit. A začal jim psát, jak se dělá základní záběrová skladba, že když natáčíte třeba, já nevím, nějakého tanečníka, tak musíte natočit i publikum, které se na něj dívá, protože přes publikum vyprávíte emoce toho místa, přes toho tanečníka ne. A tak dál, a tak dál. Pak se to zalepilo do obálky. Slečna Lutáková s tím odešla a když se vrátila z pošty, tak jí údajně pan Novotný, takhle na to aspoň paní Lutáková vzpomínala, tak říkal, no nic, mohu být klidný, že jsem udělal to, co bylo třeba, ale vlastně ani nečekám, že by ti mládenci, kteří jsou teď tak slavní a všude se o nich mluví, že by si nechali někoho, koho vůbec neznají, aby jim kecal do jejich práce, takže je to prostě na nich. Nějakou dobu se nic nedělo, přišla druhá várka natočených materiálů a u toho průvodní dopis. Vážený pane Novotný, mnohokrát děkujeme za vaši trpělivost. Snažili jsme se držet vašich pokynů. Prosím, podívejte se na to a napište nám další rady. Pan Novotný se na to podíval a řekl, no už je to lepší. A napsal další dopis.
A je úplně nádherné, když si projdete jejich korespondenci a vidíte, že to je opravdu filmařský kurz v dopisech v době, kdy v naší zemi nefungovala žádná filmová škola. Jsem si říkal, to by bylo krásné, kdyby možná to někdo dal dohromady a udělal z toho jako pradávnou filmovou učebnici cestopisné filmařiny. Tihle ti lidi se neviděli nikdy v životě. Oni se znali pouze přes ty dopisy. A až když Zikmund s Hanzelkou v roce 1950 se vrátili z té první cesty opět sem k automotoklubu do Opletalově ulici, tak vystoupili a přišel k ním chlapík a řekl, já jsem Jaroslav Novotný. A oni mu řekli, ahoj, já jsem Mirek Zikmund, já jsem Jiří Hanzelka. Ani si nemuseli potykat. Tak dobře se znali, že ledva se uviděli, tak už viděli, že si budou tykat. Takže to je konec 40. let. A teď přeskočíme někam do roku 1963, bych to tak typoval, kdy Zikmund s Hanzelkou dorazí právě sem, dorazí do Kašmíru, vidí, v jak neuvěřitelně krásné, malebné a mírumilovné oblasti jsou a řeknou si, tady musíme udělat velký film. A zavolají Jaroslava Novotného, aby přiletěl za nimi a aby on byl kameramanem tohoto jejich nejlepšího a nejkrásnějšího filmu, který vyrobí. To mně přijde, že to je taky krásná ukázka nejen toho, jak může fungovat spolupráce, ale i toho, jak nepřímo se dá projevit vděk. Že oni i v době, kdy už jsou dávno etablovaní filmaři, na jejich filmy už v té době se stály fronty v kinech, tam už se nebylo o čem bavit, už to byli velmi slavní, velmi významní pánové, tak neměli problém sklonit hlavu a poprosit svého někdejšího učitele, protože věděli, že stále je lepší kameraman než oni, aby přijel a taky, aby si on sám užil to, že ten nejkrásnější film natočí on. A ten film skutečně je krásný, je širokoúhlý, je točený na polyekrány, tam spousta jako filmařských technologických zajímavostí v pozadí. Budete-li mít někdy čas, dostanete-li se k tomu, tak si to dopřejte. To tempo vyprávění je už samozřejmě na dnešní dobu nesmírně pomalé. Ale možné, že i to byste si užili, protože najednou v tom strašně udrmoleném tempu dnešní audiovizuality to volné tempo je velmi příjemné až očistné. A prohlídnout si ten Kašmír 60. let tou nádhernou kamerou pana Novotného je veliký zážitek. A propo, velmi často se vedou diskuze na téma, co psal Zikmund a co psal Hanzelka. Že jo, takový to, jestli jste četli nějaký jejich cestopis, tak tam začnete cítit, že sem tam to trošičku je třeba víc popisné, sem tam to je víc nějaké jako romantické, rozevláté. A říkáte si, kdo z nich to asi psal, jaký asi byl. Tak jestli vás to zajímá, tak zrovna Kašmír může být řešením. Tam byste mohli, protože když se točil film, právě Kašmír, jeli kde na světě ráj, tak Hanzelka dělal vlastně asistenta kamery Jaroslavu Novotnému, nebo oni dva byli tvůrci toho filmu a mám už to od Zikmunda schválené, takže i když oba dva Zikmund s Hanzelkou celoživotně drželi, že nikdy nepozradí, co kdo z nich dělal, že všechno je dílo obou, tak tady mohu říct, že tím pádem kniha z Kašmíru je napsaná převážně Zikmundem. Protože on u té filmařiny tolik nebyl, zkrátka tam si tu práci museli rozdělit. Takže kdyby vás to zajímalo, tak z kašmírské knihy můžete nasát zikmundovský styl a potom u těch jiných knížek si budete schopni říct, a jasně, tohle je Zikmund, to poznám, vím. Takže to by mohl být jako otvírák, to by mohla být cesta k tomu, abyste se k ním dostali. Tady máme pohled na ten houseboat zvenku, já mám teda výrazně menší. Jako to, můj houseboat končí tak tady. Odsaď, ne odtud, jo? Odsaď, tady. A jak jsem rád, že ho mám teda, samozřejmě. Já mám velmi rád polární kraje, mám rád zimu, mám rád Sibiř, mám rád Arktidu, takže tuhletu fotku mám taky nesmírně rád. Zikmund s Hanzelkou putovali svoji asijskou cestu jakoby jihem až do Japonska a z Japonska se vraceli přes Sovětský svaz zpátky do naší země. Vyráželi jako nečlenové komunistické strany. To je konec konců takové třaskavé téma. Jsou lidi, kteří říkají Zikmund a Hanzelka komouši, kdyby nebyli v komunistické straně, nikdy by je nepustili, aby znovu vycestovali. To je taková jako velmi kusá a částečná pravda. Oni se vrátili ze své cesty, první africké a jihoamerické cesty, vrátili se v 50. roce. Všichni byli paf, jak to, že se vrátili, protože si byli jistí, že zůstanou v emigraci, proč by se vraceli do komunistické země, když měli s tím know-how, s těmi znalostmi, obchodními znalostmi celého světa, mohli tu svoji firmu, ten podnik zahraničního obchodu založit kdekoliv na země kouli a byli by okamžitě velmi úspěšní, velmi bohatí. Když jsem se o tom bavil s panem Zikmundem, říkal mi, my jsme se nemohli nevrátit. Bylo tolik lidí v Československu, kteří nám věřili. Bylo tolik lidí, kteří se za nás zaručili, že my jsme prostě nemohli nepřijet zpátky.
My jsme nemohli riskovat to, že všichni ti lidi, kteří nám věřili, kvůli jako naší sobeckosti, se ocitnou v neštěstí. Takže my jsme vůbec nepřemýšleli o tom, že bychom se nevrátili. To bylo jasné, že se vrátit musíme. A teď oni přijeli, že jo? A co teď? Ti komunisti jako věděli, že tady mají dva slavný chlapy, kteří viděli celý svět a teď si říkali, co když podepsali někde to, že budou špehové a proto se vrátili. Konec konců Zikmund sám říkal, že se jim stalo několikrát, že kontaktovali takový zvláštní lidé a říkali, poslyšte, kdybyste chtěli pas ještě z nějaké jiné země, to by určitě šlo zařídit. A co byste za to chtěli? Nic. To, co děláte. Píšete články, fotografujete, točíte filmy a vždycky řekli, ne, to nejde, to nemůžeme. Tím bychom úplně ztratili schopnost objektivně vnímat svět a točit ho tak, jak chceme. My prostě z podstaty nemůžeme vám na to kývnout, protože naše práce by v tu chvíli přestala fungovat, přestala by být platná. Takže vždycky tuhle tu příležitost odmítli. Tuhle možnost dostali i ze Spojených států, protože když už byli ve Spojených státech, samozřejmě bylo to po 48. roce, už bylo jasné, že oni jedou vlastně jako představitelé socialistické, komunistické země. Dostali tuto nabídku přijmout americký pas a když ji odmítli, tak jim Američané řekli, ale tím pádem nevstoupíte na naše území. Není možné, abyste vstoupili na naše území, protože pro nás jste potenciálně špioni z komunistického světa. Najednou, jak to bylo buď a nebo. Už to nebylo jedeme vidět svět, už to najednou bylo vy jste z komunistického světa, tak buď budete s náma, nebo budete proti nám. Když řekli, že tedy ne, tak nesměli se ani dotknout americké půdy, když plánovali návrat domů přes Severní Ameriku, tak věděli, že nesmí vystoupit z letadla, nesmí vystoupit z lodi. Musí to vymyslet tak, aby se vůbec nedotkli půdy Spojených států, protože tam je nepustili. Takže dostali se zpátky. To je ta doba toho 47., kdy se vrátili do té komunistické země, která nevěděla, co s nimi, řešila, jak se s nima má počít. 2 roky trvalo, než jim schválili, že mohou vydat knihy, které měli napsané. Vemte si, ti chlapi se vrátili s tím, že budou mít podnik zahraničního obchodu, dozvěděli se, že nic z toho nevyjde, tak jim nezbylo nic jiného, než žít ze svých textů a oni jim 2 roky říkali, uvidíme. 2 roky. To je dlouhá doba na to, aby člověk nevěděl, co s ním bude. Konečně v 52. a 53. začaly vycházet jejich knihy Afrika snů a skutečností, 1. až 3. díl a do kin také šly jejich filmy. 3 filmy, 2 z Afriky a 1 z Jižní Ameriky. Tím pádem najednou ta jejich aureola, která byla poměrně vysoko už během cesty, tak ta vystřelila úplně k nebesům. Stali se z nich velmi úspěšní, slavní, zámožní muži. A řekli si, tak my hned vyrazíme dál, abychom tu země kouli dokroužili. A zase jim neřekli, ne, nevyrazíte. Oni jim řekli, no teď to ještě nejde. A furt takový nekonkrétní, jako že ještě musíte něco udělat jinak. A oni nechtěli vstoupit do strany, takže hledali, jakým způsobem by mohli získat to povolení. Až se jim to podařilo vymanévrovat právě přes Československou akademii věd. Ta je zaštítila, že oni opravdu jedou zkoumat svět a budou ten svět prezentovat v naší zemi, že to má objektivní hodnotu, protože oni se zaměřili i, že sledovali hospodářství, sledovali, co bychom se my jako Československo mohli naučit od některých dalších zemí a co bychom mohli jako přejmout do našeho fungování. K tomu se váže i úžasná věc, že když byli v Japonsku, tak byli tak fascinováni tím, jak Japonsko udělal technologický skok do budoucnosti, jak bylo supermoderní už v těch 60. letech, že řekli, no jasně, to je tím, že oni neutrácí peníze za armádu. Po skončení druhé světové války Japonsku bylo zakázáno mít jakoukoliv armádu a tím pádem ta obrovská spousta peněz, kterou každý stát utrácí za armádu, byla investována do technologií. Tak tímhletím oslněni napsali smrtelně vážně míněný vládní návrh o tom, aby se z Československa stala neutrální země. Poslali to představitelům československé vlády. Do dneška na to nedostali odpověď. Když to člověk dneska čte tady tenhle ten návrh, tak jako musím se přiznat, že ve mně se mísil takový jako tolerantní úsměv až nad nějakou bláhovostí, že by tomu přece mohli fakt věřit. A místy ve mně překlikávalo takové zasnění jako páni, to by byla krása. No to by bylo perfektní, kdyby to takhle bylo, že bychom fakt, představte si, jenom si to zkuste, pusťte si to do hlavy, do srdce, do duše, ten pocit, že bychom byli neutrální země. Takhle uprostřed Evropy, ostrůvek neutrality, žádná armáda. A jako, kdyby to šlo, že by ty všechny okolní země to akceptovaly a fakt bychom byli jako prostě jako nezapojení do válečných konfliktů.
Tak nic, pojďme zpátky do reality. Nedostali na to žádnou odpověď do dneška, jak jsem řekl. A když byli v tom Japonsku, tak také Jiří Hanzelka se musel na nějakou dobu vrátit do Československa. Umírala mu manželka, umírala mu na rakovinu. Představte si jenom tu hrůzu té situace. Máte v Československu děti, které opouštíte na 5 let. To je začátek druhé expedice. A v průběhu té cesty se dozvíte, že vaše manželka má rakovinu, ty děti tam jsou s ní sami a vy se tedy vracíte alespoň na chvíli, abyste u toho nejhoršího mohli být a alespoň trošičku pomoct. To je věc, kterou si vůbec netroufám žádným způsobem hodnotit, postihnout. To je tak strašný hoře, tak strašná bolest, že prostě nevím, jak to uchopit. Nicméně, když se potom vrátil zpátky do Japonska, aby se k Zikmundovi připojil, tak se vrátil plný nadšení z toho, jak povolují ledy, jak se objevilo divadlo Semafor, jak se lidi můžou otevřeně bavit. A že by třeba ten komunismus fakt mohlo jít reformovat, že by to bylo dobrý, že by to k něčemu bylo. A do toho Zikmund říkal Hanzelkovi, poslechni, jak ty jsi byl pryč, tak nám tady několik lidí doporučovalo, abychom vstoupili do strany, že když pojedeme přes Sovětský svaz a nebudeme členy strany, tak nás v podstatě nikam nepustí a budeme tam kompletně, jenom prostě projedeme nějakou izolovanou oblastí a domů. A nebo budeme členy strany a pak nás budou brát, jako že jsme přátelé, že k ním patříme a je velmi pravděpodobné, že ten Sovětský svaz skutečně uvidíme takový, jaký je. A tak se rozhodli, a teď si vemte ten paradox, u protinožců hlavou dolů, jo, v Japonsku, tak tady někde, z vašeho pohledu tady někde takhle, v Tokiu jsou na zastupitelském úřadu u českého velvyslance a podávají si přihlášku do komunistické strany Československa. Teď ještě, aby ten paradox jako byl dohranej, to absurdní divadlo do úplného jako absolutna, tak když člověk zažádal o členství ve straně, tak byl rok kandidátem nebo čekatelem. Takže oni si v Tokiu podali žádost, celou cestu přes Sovětský svaz byli v pozici kandidátů nebo čekatelů, dorazili do Československa a tam jim bylo slavnostně uděleno členství ve straně. A tím, že oni, a to si netroufám soudit, jestli to je projev nějakého autismu nebo sociálního omezení, oni opravdu žili v určité bublině těch svých projektů a těch svých prací, takže Zikmund i s Hanzelkou nám to popisovali, že když pak byli na té schůzi, kde jim byla udělena to členství té strany, tak si tam pak všichni společně zaspívali Internacionálu a oni říkali, my jsme tu písničku neuměli. My jsme vůbec nevěděli, co se to tam zpívá, tak jsme jako se taky na všechny usmívali a jak jsme na prázdno otvírali pusu, protože my jsme to neznali. Jo, takže představte si to Japonsko, kde oni si podají tu žádost a pak vyrazí do toho Sovětského svazu. Tady v tuto chvíli tady na Sibiři, to je jasné, medvědí kožich, medvěd hřeje, to funguje do dneška. Eskimáci v Grónsku, když jdou na lov, tak mají prostě medvědí oblečení, takže to je jasné. A oni tam projíždějí Sovětský svaz, k tomu se apropo i vrátím. Tady máme jeden ze záběrů z Japonska. Tohle je jenom fotka, kterou mám strašně rád, takhle z tohoto pohledu. Pravděpodobně tajga nebo někde ta ruská sovětská step. Oni měli tu představu, že budou projíždět jako kandidáti nebo čekatelé, že budou svobodně projíždět Sovětským svazem. No to je úplná pitomost samozřejmě. Kdo víte a pamatujete, jak to chodilo, tak víte, že sovětský politruk a propagandista by nikdy nenechal filmový štáb jen tak bez kontroly projíždět tou zemí. V dnešní době podobně funguje třeba Čína, co se týká kontroly všech výstupů. Když dnes vyrazíte natáčet do Číny, tak když vám to schválí, tak vyfasujete chlapíka a tento s váma celý jede. Mluvil jsem s několika kamarády, kteří byli natáčet v Číně a tam to probíhalo tak, že třeba řekli, my bychom si chtěli natočit tamhle to místo a ten Číňan řekl, to je výborný nápad, výborně, teď sedneme do auta a pojedeme. On řekl, sedli do auta a jeli jinam. Tak mu řekl, a víte, jedeme špatně, my chceme tamto místo. On říkal, výborná myšlenka, souhlasím, skvělá myšlenka a jeli furt pryč a odjeli někam úplně jinam. On říkal, tohle si natočte, to máme výborné místo. On říkal, ale my jsme chtěli jinam. On říkal, no, ale to už je daleko. A tímhletím stylem decentně nenechali fungovat, tak přesně to stejné popisovali Zikmund s Hanzelkou, že vždycky si někde něco vymysleli, že by chtěli a oni jim řekli, jo, určitě jo, jenom teď je připravená velká schůze kolchozu, chtějí vás přivítat místní lidé. A oni přišli na schůzi, kde bylo spousta jídla, spousta pití, veliká slavnost, až říkal Zikmund, že s Hanzelkou došli k tomu, že oni je chtěli umořit. Umořit jako jídlem, alkoholem a zábavou. Takže oni na několika místech se jim podařilo utéct. Ale jinak v naprosté většině případů je měli furt perfektně pod kontrolou, aby viděli jenom to, co chtěli, aby bylo viděno.
Konec konců, když pak právě zase Film Export Home Video vydal na DVDčkách, na dvou, myslím, jejich reportáže ze Sovětského svazu, pokud jste některé z nich viděli, tak pan Zikmund mi to pouštěl u něj doma a říkal mi, poslyšte Petře, nepřijde vám, že jsme udělali chybu, že jsme to vůbec vydali? Není to příliš tendenční? Já si totiž dodneška vyčítám, že nám se nepodařilo se tam vymanit těm kontrolorům a skutečně natočit to, co jsme tam viděli očima. Ale dostat to do kamer, dostat to do těch skleněných očí našich fotoaparátů a kamer, to se nám prostě podařilo jenom málo kdy. A já jsem mu tehdy ze svého úhlu pohledu popravdě odpověděl, že vnímám, že to je hodnotné a velmi cenné jako svědectví v prostoru a čase, že člověk tam opravdu má možnost vidět, jak ta země vypadala a alespoň v tom, jak ji chtěli sami prezentovat, ale že opravdu si myslím, že ty filmy jsou ovlivněné tím, že se k reálným informacím nedostali. Vlastně vyvážili to tím, že napsali takzvanou zvláštní zprávu číslo 4, materiál, ve kterém hodnotili chyby, vady, neúspěchy sovětského systému řízení průmyslu, řízení zemědělství a jak bychom se z toho my měli poučit. Jsou krásné historky, že když to poslali do Československa, tak se všichni zděsili a to zděšení projevovali tak, že se k tomu nikdo nevyjádřil. Protože nevěděli, jestli to je tak dobrý, že to je tak odvážný, že je potřeba to vynášet do nebe, nebo to je tak strašně kritizující a tak strašně drzí, že by je měli zavřít. Údajně i na to jednání ústředního výboru, na které pak Zikmund s Hanzelkou dorazili, aby se bavili právě o této zprávě číslo 4, tak údajně ani sami členové strany si ještě nebyli jistí, jestli na skončení té schůze navrhnou, aby je dali do kriminálu nebo aby jim dali vyznamenání. Je úžasné, když to člověk čte dnes, obzvlášť když to čte mladý člověk, nějaký třeba student, který i 89. rok z nás vyprávění rodičů, tak když to čte dnes, tak mě několikrát jsem to absolvoval, tak mi říkají, teď to je komunistický pamflet, furt tam mluví o tom, jak by mělo vzkvétat naše hospodářství. Já říkám, no jo, ale taky tam píšou, jak strašně neskvétá to sovětský. Říkám, no tak to všichni věděli, to je přece jasný. Říkám, no možná to někteří věděli, ale jenom za to, že to někdo řekl, byl třeba kriminál. A on říká, no, tak, když myslíš. Je jako strašně zajímavé, jak ta doba se posouvá a jak se mění a jak i něco, co dnes já vnímám jako projev neuvěřitelné až sebevražené odvahy, pro někoho, kdo ten kontext té doby vlastně nepamatuje, tak pro něj to je vlastně tendenční materiál. O to víc si myslím, že stojí za to se na tu zvláštní zprávu číslo 4 podívat a popřemýšlet si nad tím, jak se k tomu postavili. Konec konců, tehdejší ruský sovětský velvyslanec, pokud vím, tak to byl Kosygin, se do kontaktu s tou zprávou údajně dostal a odmítl ji poslat dál. To samé, že i české politické vedení odmítlo tu zprávu poslat do Ruska. A Zikmund s Hanzelkou říkali, jak to? Jestliže jsou Rusové, Sověti, naši přátelé, naši bratři, tak jim to musíme ukázat. Teď my chceme, aby se oni zlepšili, aby na tom byli líp. Což vlastně podle normální logiky je úplně jasný, že jo? To je přece jasný. Když můj brácha bude dělat něco blbě, tak já jako brácha se projím správně tím, že mu řeknu, ty neblbni, jak děláš úplnou kravinu. Takže trvali na tom, že se to musí poslat ústřednímu výboru komunistické strany Sovětského svazu. A když to nikdo nechtěl poslat, tak je taková historka, kterou pan Zikmund rád dával, k dobru pan Hanzelka taky, že přišli na poštu a řekli, telegram, to paní nachystala ten blanket a on říkal, Kreml, Brežněv. Paní se zarazila a řekla, dejte mi váš občanský průkaz. On jí podal občanský průkaz, on se mi podíval, pane Hanzelko, co si to dovolujete? On říká, já nevím, co si dovoluji, je snad zakázáno posílat telegramy do Kremlu? On říkal, no není, tak prosím pokračujte dál. Vážený Leonide, máme zpracovanou zprávu o vadách vašeho průmyslu a zemědělství. Máme potíže vám ji doručit. Poraďte nám, jak to správně udělat. Druhý den prý dorazil zuřivý Kosygin, který říkal, jak jste si to mohli dovolit. A on říká, no protože vy jste řekl, že to nedodáte, že se bojíte, tak teď už můžete. Tak mu to předali, ta zpráva se dostala k panu Brežněvovi a ten údajně prohlásil Zikmunda i Hanzelku nádo pregala dať. Je třeba je nechat vyhladovět. Konec konců k tomu pak později došlo, obzvlášť ve vazbě na 68. rok. Tady vidíme Tatru 805 v akci a v terénu. Mě hrozně mrzí, někteří lidé si tuhle fotografii vykládají jako bezmocnou. Naopak, ať ty Tatrovky byly sebevíc poruchové, ať byly sebehorší, tak prostupnost terénem měly vynikající. A opravdu, když už se pak vychytali všechny ty jejich choroby, ty vady v té původní konstrukci, tak
Obrovskou výhodou bylo, že já vím, v Brně je chlapík, kterému jedna ta Tatrovka patří jako veterán a on s ní projel kus Jižní Ameriky, projel s ním venezuelský prales i jako s veteránem. Takže to auto nebylo mizerné, ono bylo na začátku mizerné. A hold, řekl mu ta Hanzelka, měli smůlu, že s tím autem cestovali. Vůbec si nedovedu představit, že bych s tím minikamionem měl chtít přejíždět takovýhle most. Konec konců i pan Hanzelka nevypadá, že by úplně jako jásal štěstím z toho, co ho čeká a co bude před ním. Tady máme opět další ukázku prostupnosti terénem těch dobrodružných aut. Tady zase jedna cená neformální fotografie z Japonska. A tady máme jenom to srovnání. Filmaři teď už ví, že jedou jako filmovat, točit, dělat filmy. Tady je máme mladé kluky, kteří jedou obchodovat a toto je de facto zdržuje. Konec konců, když byste se dostali k dobovým článkům z dubna 1947 a z prvních měsíců 47. roku, tak se objevovaly malinkaté zprávičky, ve kterých bylo napsáno, že mladí inženýři, absolventi komerčního inženýrství Jiří Hanzelka a Miroslav Zikmund plánují propagační cestu kolem celé země koule. To je velmi důležité, plánují propagační cestu kolem celé země koule, kde budou nabízet československé výrobky. Oni s touhle myšlenkou vyrazili a na severu Afriky zjistili, že to nejde. Že prostě buď mohou dělat jedno nebo druhé. Buď budou opravdu jenom cestovat, budou prostě jenom šlapat na plyn a budou projíždět celou tu dlouhou trasu a budou se snažit dělat ty prezentace těch jednotlivých firem, značek a výrobků. A nebo si řeknou, že budou tedy natáčet, budou fotografovat, ale pak musí výrazně zpomalit ve svém itineráři a musí už na začátku té 3,5leté cesty musí kompletně změnit svoji trasu, kterou měli tak pečlivě naplánovanou. Tak se rozhodli pro to druhé, že tedy změní tu trasu a budou cestou i natáčet, fotit, dělat rozhlasové reportáže. Vstoupili do toho korespondenčního filmařského kurzu s Jaroslavem Novotným, o kterém jsme si tady povídali. A vlastně ukázalo se, že to bylo rozhodnutí, které jim zachránilo život. Protože kdyby oni opravdu objeli celou tu zeměkouli a vrátili se s těmi kontrakty pro celý svět a tehdejší nové vedení by jim to všechno skartovalo, tak oni by byli na mizině, neměli by vůbec nic. Ale tím, že se tehdy na začátku té výpravy na severu Afriky rozhodli, že tedy tu cestu kolem světa rozpůlí a rozdělí na dvě expedice ve prospěch toho, že budou trávit čas filmováním a natáčením, tak díky tomu pak měli z čeho žít vlastně po celý zbytek svého života. Díky tomu vůbec začala stoupat ta jejich obrovská hvězdná kariéra, která, jak jsem na začátku říkal, opravdu i dnes obsáhne vzdálenost dvou, možná tří generací. Takže tohle to jsou ti pánové, kteří ještě netuší, jak to všechno bude fungovat. Krásné je, když jsem se nad touto fotkou pozastavil s panem Zikmundem, tak on říkal, tohle bylo nejkrásnější období mého života. A říkám, nebál jste se? A on říkal, víte, já vám ani nevím. Já jsem vyrážel na tu cestu s tím, že to možná nepřežijeme, že nás opravdu může něco sežrat, nějaký domorodec nás může zabít. Bylo to brzy po válce, že nás někdo přepadne. Konec konců vezli sebou i zbraně. Měli sebou pušky, měli sebou pistole, které opět dostali ozbrojovky a prezentovali je a ukazovali je. Habéšský císař Selazie chtěl od nich okamžitě koupit jejich set pušek. Oni řekli, my nemůžeme, my bychom sami neměli čím lovit a čím se bránit, kdyby nás potkalo něco špatného, ale jestli chcete, my vám je objednáme a dostanete svoji zásilku z Československa. Takže ono to fungovalo velice dobře. Tak říkal, v tuhletu chvíli my jsme byli plně otevření všemu, co se dělo a ať se dělo cokoliv, my jsme byli přesvědčeni, že to je správně, že to takhle má být. My jsme byli kompletně pány svého života, svého času, svého fungování. Když byli na té druhé výpravě, já doufám, že to přepnu, tak říkali, tady už jsme nebyli pány skoro ničeho. A říkám, to je zvláštní. Tihleti pánové ještě vůbec neznali svoji slávu. V době tohleté fotografie někde v Jižní Americe už opravdu celé Československo znalo jejich dodneška legendární rozhlasové reportáže. Celé Československo se bavili o tom, co Zikmund s Hanzelkou zase prožijí. Ale oni, jak byli stále 3,5 roku na té své první cestě, tak vlastně jenom měli zprávy od přátel, že jste doma slavní, že vás lidi mají rádi. Ale oni sami to neprožívali. Oni sami se věnovali jenom svým plánům a tomu, co chtěli dokázat. Když to... Tady
je máme, kde už jsou super slavní. Na ten start druhé expedice přišlo 5 000 lidí. Celý ten park před hlavním nádražím byl úplně plný davů lidí, kteří tam byli. Vyráželi opravdu jako super hvězdy, ale říkal, my jsme měli tak strašné množství povinností, tak šílené množství toho všeho, co musíme zvládnout, a vedle toho jsme měli auta, která ani technicky nebyla schopná dodržovat vzdálenosti, které měly ujet. Takže my jsme v druhém roce měli téměř rok zpoždění s dodáváním některých našich materiálů. Což je úplně šílený stres, když si představím, že mohli být v Indii, ale museli zpracovávat reportáže z Blízkého východu. Tak to si vůbec nedovedu představit, vlastně, jakým způsobem mohli fungovat, jak se jim mohlo dařit to vlastně celé dotáhnout do konce. Do toho všechny ty politické tlaky, ten jejich úžasný hlavou vzhůrový vstup do komunistické strany a tak dál a tak dál. Takže člověk si někdy říká, jak když je super slavný, jak už je to bezva, jak všechno jde snadno. A ono přitom naopak, když vyráželi na tuhle cestu, tak se s ním přišlo rozloučit asi 5 nebo 6 lidí. A z toho startu existuje asi 5 minut filmového záběru, protože proč by je kdo točil, že jo? To byli nějací kluci, kteří vyrážejí kam si do světa. A přitom tady měli mnohem víc svobody a mnohem víc možností, jak fungovat. Tady máme opět další z pracovních fotografií. Tady máme jednu z podpisových akcí během cesty Sovětským svazem. Tam je úžasné. Oni vyráželi 22. dubna. I na tu první cestu vyrazili 22. dubna, i na tu druhou vyrazili 22. dubna. A když tedy byli na jedné z těch mnoha umořovacích schůzí v tom kolchozu někde, tak vyprávěl pan Hanzelka, že někdo vstal z těch politruků, co tam byli, a říkali, že jsou velmi rádi, že tady mohou přivítat slavné cestovatele Zikmunda i Ganzelku, a že oni dva od začátku jasně vzdali hold skutečným hodnotám celého světa, protože vyrazili 22. dubna na narozeniny Vladimíra Iljiče Lenina. Obrovský potlesk, obrovské ovace. A Jiří Hanzelka, jak oni oba dva celý život mají nádherný přístup k pravdě. Prostě když něco tak je, tak řekneme, jak to je. Že jo? To je úplně nejsnažší. Tak stál a říkal, my vám mnohokrát děkujeme za vlídné přijetí, nesmírně si vážíme vašeho potlesku, ale je asi fér, abychom řekli, že jsme vyráželi 22. dubna 1947, kdy naše země ještě vůbec nesměřovala směrem ke komunistické ideologii a ke komunistickému řízení státu. Takže my jsme 22. dubna vyrazili proto, že ten den měl zrovna volno předseda automobilového klubu v Praze. Samozřejmě nastalo hrobové ticho a byl trošku problém tu zmrzlou atmosféru potom znovu rozpohybovat. To je totiž jedna z věcí, která mně přišlo, že je nesmírně důležité, aby se objevila i v knížce Století Miroslava Zikmunda, i ve filmu Století Miroslava Zikmunda. A to je to, že člověk v životě asi každý udělá určité množství chyb. Ptákovin, hloupostí, věcí, které ho mrzí a za které se stydí a které nechce, aby v tom jeho životě byly, ale prostě je udělal. A jeden ze způsobů, jak tomu přistoupit, je, že se to prostě pokusím napravit, když to jde. A když to nejde, tak jdu dál a snažím se tu chybu neopakovat. A kdykoliv, aspoň co jsem měl možnost se probírat archívem Zikmunda a Hanzelky, ať už v muzeu nebo u Zikmunda doma u něj ve vile, tak kdykoliv něco začali dělat a rozhodli se, že to budou dělat, tak už to dělali naplno. To znamená, když už se rozhodli, že vstoupí do komunistické strany, tak ne proto, že budou mít náhodou průkazku a nějak to prostě jako prošlichají tím Sovětským svazem, ale plně si řekli, tak jo, my vstupujeme do té strany, tím pádem přebíráme částečnou zodpovědnost za komunismus v Československu a za to, jak funguje, a tím pádem je jasné, že budeme aktivní. Takže oba dva se snažili podílet na chodu státu, oba dva reagovali na vývoj v naší zemi, a potom, když v 68. roce došlo k okupaci vojsk Varšavské smlouvy pod vedením Sovětského svazu, tak prostě zase, protože měli paralelně s tím úctu k pravdě, nebylo možné říct, že to byla přátelská návštěva, byla to okupace. A Hanzelka se aktivně účastnil Vysočanského sjezdu. Oba dva vlastně aktivně vystupovali proti událostem v 68. roce, a to je pak samozřejmě smetlo a v rámci čistek v komunistické straně oba dva byli vyhozeni a ta brežněvovská věta Zikmunda i Hanzelku nádopregala dáť získala zcela konkrétní rozměr v tom, že oba dva, kteří měli v občance razítko svobodné povolání, tak to razítko tam zůstalo, ale už nedostali vůbec žádnou práci. Měli před sebou 20 let času,
20 let zakázanosti, nikdo z nich nevěděl, jak dlouhá ta doba samozřejmě bude. A Hanzelka, který vlastně prodal své bydlení, koupil si bydlení v Praze a žil v Praze, tak vlastně neměl záložní kapitál, se kterým mohl fungovat, neprodal své bydlení. Oni se dohodli, že ho věnovali za korunu městu Zlín a v Hanzelkově vile je dneska dětský stacionář. To je důležité, abych tedy dodal. Takže Hanzelka neměl záložní hotovost, takže ten pracoval jako zahradník na Petříně. A je úžasné, že je velmi pravděpodobné, že když se dnes mladí milenci procházejí pod těmi rozkvetlými jarními stromy na Petříně, takže některé z nich, ty starší, skutečně rouboval osobně Jiří Hanzelka. Zikmund naproti tomu zůstal žít ve vile ve Zlíně na Nivách, té slavné legendární vile, a tam vlastně postupně prodával hodnotné věci, které si přivezl ze světa, části své výbavy, drahé části fotoaparátů, drahé fotoaparáty, a tím se jakýmsi způsobem udržoval při životě, myslím z ekonomického úhlu pohledu, z ekonomické stránky věci. Když jsem se tehdy bavil jednou doma na Nivách právě s panem Zikmundem o tom, jako jak to vůbec přežil, protože představte si, že máte doma všude věci, které jste si přivezli z celého světa. Podstatnou část svého života žijete tím, že zpracováváte to, co na svých cestách uvidíte, a teď najednou vám to všechno zakážou. Takhle. A vy vlastně kamkoliv se doma podíváte, tak všude máte nějaké svědectví toho, co už nikdy dělat nebudete. Všude vidíte tamhle vlaječka ze světa, tamhle prostě kůže z krokodýla, tamhle mexický klobouk. Do dneška to tam v té vile je pověšené. A jsem říkal, co jste tedy dělal, abyste se nezbláznil? A on říkal, no já jsem začal pořádat svůj archív. Zase ten legendární archív, to není, že by Zikmund od malička si přesně řadil všechny věci, aby to měl pěkně v komínkách s pořadovým číslem. Ne. On ve chvíli, kdy nesměl cestovat do světa, tak začal cestovat dovnitř. Takže první věc, on teda jako mezi náma Zikmund, a to bych řekl, i kdyby tady v tuto chvíli seděl, xkrát jsme se o tom spolu bavili a chechtali jsme se, až jsme se za břicho popadali. Zikmund je posedlý evidencí a řádem a pravidlem. Jedna z prvních věd, kterou mi řekl, když jsme se snad po druhé, po třetí potkali, a já jsem mu dal fotografie z prvního setkání tou rozklepanou rukou toho kluka překvapeného, jako, s jakou osobností jsem mu podal. Já jsem vám tady přinesl fotky z našeho minulého setkání. On, to jste hodný, Petře, ukažte, kde je datum. Jaké datum? Říkalo, fotografie bez data, to nemá žádnou archivářskou hodnotu. Prosím, vezměte to zpátky a napište mi tam datum. A říkám, tak já nevím, to bylo, já myslím, někdy 10. března. Ne, prosím, napište mi to přesně. Klidně to vezměte domů, dohledejte si to v kalendáři a můžete to přivést příště. Takže od té doby já kdykoliv píšu někomu pohled, tak tam napíšu datum, že jo? Kdykoliv někomu dávám prostě nějaký papír, napíšu tam datum. Když podepisuju knížku, napíšu tam datum. Už to mám normálně prostě získaný úplně, a ve chvíli, tam to datum není, tak počkejte, spušte mi to zpátky, tam je chyba. A doplním tam datum, jo? Protože jsem tady tímhletím už jako totálně indoktrinován a jsem tím totálně naočkován. Takže Zikmund kvůli tomu, že byl zakázaný, tak začal cestovat dovnitř své duše, což první krok byl, že se ve své posedlosti archivářské pustil do vytváření genealogie svého vlastního rodu. Je úplně úžasný, že zorganizoval setkání rodu Zikmundů, potomků kováře Jana Zikmunda, já nevím, někdy z roku 1628, on to opravdu dohledal až do té pobělohorské doby. Kolem Bílé hory se pálily archívy, že jo, takže velmi málo rodin najde své kořeny ještě před Bílou horu, ale až k té bělohorské doby dohledal jejich kořeny, udělal si formuláře, kde měl rodinného srazu se zúčastním, nezúčastním, budu chtít oběd, nebudu chtít oběd, budu chtít nocleh v samostatném pokoji, ve sdíleném pokoji, zaškrtněte, co se nehodí, prostě a tak. Tohle to opravdu rozeslal všem těm lidem kolem sebe. Oni se tam doopravdy sešli a tady to setkání proběhlo. A do toho všeho to sledovala STB, že jo, která prostě potřebovala rozklíčovat, co se to tady chystá, že jo, co se to organizuje. Protože on takhle jezdil, některé příbuzné měli v Maďarsku, do Maďarska se cestovat smělo, takže STBáci ho sledovali, jak on jede do Maďarsku s nějakou rodinou, oni netušili, co to je za rodinu, kde na ně Zikmund přišel. On si je dohledal prostě v genealogickém jako prameni své části existence. A druhá část jeho aktivit spočívala v tom, že začal tedy přesně pořádat svůj archív. A jedna z úžasných věcí byla, když jsme u něj doma natáčeli o tom jeho archívu, kde ta jeho archivářská posedlost šla až tak daleko, že jsem šel kolem jeho psacího stroje a ty jsem se vrátil, říkám, počkejte, pane Zikmunde, prosím vás, co to tady na tom psacím stroji máte?
On přišel za mnou a říkal, ukažte. No, tento psací stroj jsem nechal opravit v roce 2006. Dělal to pan Novotný s telefonním číslem 275428 a chtělo by to tím pádem, počkejte, co mám letos za rok, no v příštím roce, abych udělal další kontrolu. Říkám, a proč to tam prosím vás máte? No, abych to věděl. A abych nemusel hledat kontakt na toho pána, tak ho tam mám rovnou napsaného. Nádhernou historku k tomuto říkal Ludvík Vaculík. Měli jsme tu čest natočit jeden z posledních rozhovorů s panem Ludvíkem Vaculíkem. Točili jsme to v antikvariátu Oukidouky v Dejvicích, protože ne v Dejvicích, v Holešovicích, protože tam nedaleko od něj pan Vaculík bydlel. A on, jsem se ho zeptal, co jste říkal na to pedantství zikmundovské? A on říkal, no, byl jsem takhle jednou u pana Zikmunda tím svým rozšafným stylem, já to neumím, tím neopakovatelným vaculíkovským rozšafným stylem, a uviděl jsem, u dveří leží klacík. Tak jsem si řekl, hle, Mirek tady má nepořádek, já mu ten klacík vyhodím. Tak jsem se pro něj sklonil a na tom klacíku bylo napsané klacík. Tak jsem zavolal Mirka a říká mu, tož Mirku, proč máš na tom klacíku napsané klacík? A Zikmund mu vysvětlil celkem logicky, že říkal, podívej, polož ho tam, kde ten klacík byl. On ho tam položil a říkal, podívej, když takhle otevřu dveře, tak ten klacík je přesně u toho a já ho takhle zasunu pod ty dveře, aby se mi nezavíraly. A protože ke mně vždy jezdí mý dobří přátelé, kteří nechtějí, abych měl doma nepořádek, tak mi ten klacík vždycky někdo sebral a vyhodil. Tak jsem si to na něho napsal a místo toho se mě radši všichni zeptají, tak jako právě teď ty a ten klacík tam zůstane. Takže takhle to fungovalo. Já vím, že když Zikmund jel například do Prahy na nějaké naše natáčení nebo spolupráci, tak já už poučen těmito věcmi, když jsem byl u něj doma, říkám, poslyšte Mirku, když vy jedete na ranní vlak, na to musíte být nějak nachystaný, že jo? To děláte den předem, nebo jak to děláte? On říkal, Petře, to je velice jednoduché, to je přece rutina, která se opakuje, jako zkušený cestovatel to musíte vědět, takže já to mám udělané takhle. Rozevřel kroužkovou vazbu, vyndal list papíru a říkal, tady to mám takhle napsané. Na jeden den do Prahy, tyhle ty věci si zbalím do kufru, tady si vezmu čtení, tady mám trolejbusy na nádraží odjíždí v ty hodiny a vlaky odjíždí v tyhle ty časy. No a já jenom jednou za rok, když se mění jízdní řády, tak se podívám, jestli mi to sedí nebo ne, a popřípadě ten papír vyměním. A on jako na jednu stranu jsem si říkal, magor, ten chlap je blázen. A říkal jsem to i jemu a on se právě zechtal a říkal, možná jsem blázen, já nevím, ale když se nad tím, Petře, skutečně zamyslíte, uvědomte si, kolik času a nervů ušetříte. Pro mě cesta do Prahy, kterou já musím absolvovat poměrně často, je tím pádem úplně jednoduchá věc, nad kterou já nepřemýšlím, prostě si jenom vytáhnu ten papír, mechanicky splním ty pokyny, které jsem se vymyslel na začátku roku. No a teď jenom vím, že všechno bude v pořádku, zítra všechno stihnu, v Praze budu mít všechno, co potřebuji mít v té tašce a nic nezapomenu. A já vždycky, když jsem pak někde na nějaké cestě, zítra zrovna jdu přednášet do Trnavy, tak ve chvíli, kdy v Trnavě zjistím, že jsem zapomněl flešku s přednáškou, tak si řeknu ano, kdybych to měl sepsané jako Zikmund, tak by se mi ta chyba nestala. Takže ono to svoji logiku a svůj důvod má. Tady máme zase další, a vy už jste znalé publikum, vy už na to umíte koukat, vy už to nezbaštíte, že jo, to je jasný. Podívejte se, jak jsou čistí kluci, ha, tomu nevěřím. Jak mají ten magnetofon, kterým nahrává zvuk. No, kdyby ten mikrofon měl takhle u Zikmunda, který píše a šustí mu do toho papírem, tak to samozřejmě nenatočí, no, to je jasná věc. Takže tady už okamžitě jako to přečtete, že to je pózování pro fotografii, protože reálně ve chvíli, kdy dělali tu opravdovou práci, tak tam vlastně nebyl, kdo by je mohl pořádně fotit. Oni si sebou nevezli svého vlastního reportéra. Takže oni museli vždycky nějakým způsobem myslet na to, že musí mít fotografie, které pak mohou nabídnout novinářům. Ono to už na první cestě fungovalo. To si vemte, ti 27-letí kluci mysleli na to, že když v Jižní Americe potkají novináře, tak jim musí být schopni dát fotografie ze své expedice. Takže když v Egyptě na severu Afriky, téměř na začátku své výpravy, jezdili pod pyramidami v Gíze a tam to nafotili, tak je měli vyrobené ty fotografie a pak v Jižní Americe je dávali novinářům a v Ekvádoru v novinách El Periodico vyšel článek o těch velkých cestovatelích, kde byly fotografie s Tatrou 87 pod pyramidama. Na jednu stranu perfektně si dělají reklamu, jako v místním tisku o tom, co mají za sebou za projekt. Na druhou stranu toto posílají do Tatry a říkají, podívejte se, prezentujeme váš automobil v nejrozšířenějších denních novinách, které vycházejí v Ekvádoru. Dokonale vymyšlené, naprosto perfektně prostě ten zámek zacvakl a fungoval jako Rubikova kostka. No nic, tady
Když se na to podíváte, tak to přečtete a jenom bych jako zmínku, vaši pozornost bych nasměroval sem, Zikmund a Hanzelka, protože, jak už teď víte, věci dotahovali dokonce, dělali je do detailů, tak i třeba tenhle ten deníček, jehož rozměr Miloslav Zikmund dodržuje do dneška, jeho deníčky opravdu drží tuhletu velikost, pakliže nebyl okolnostmi donucen akceptovat jiný formát. Proč tahle velikost? No, protože se přesně vejde do téhleté kapsičky košile. Takže to kdykoliv můžete mít pohromadě. A samozřejmě tuška. Do dneška, když uvidíte pana Zikmunda, má někde v kapse propisku. Protože co by to bylo za reportéra, když by neměl tušku, aby si mohl udělat poznámky. To jsou prostě věci, které fungují. Takže tady se můžete podívat. Mají v úmyslu podniknout cestu kolem světa, jež by trvala 3 roky. No, samozřejmě, že ne. Samozřejmě, že to tak nebylo. Samozřejmě, že teď už víte, že oni tu svoji cestu museli změnit, museli ji zkrátit, protože se rozhodli, že budou točit ty svoje filmy a dělat ty svoje reportáže. Já teď ke své hrůze vidím, že jsem vás trápil už skoro 1,5 hodiny, takže jestli dovolíte, já bych udělal jeden jediný takový skok mezi minulostí a mezi současností. Já se pokusím dohledat, kde přesně to video je. Tak tady vidíte, jak vypadal jejich odjezd na druhou expedici. To je, jak jsem říkal, že tam bylo 5 000 lidí. To je foceno z budovy Československého autoklubu v Opletalově ulici. Tady tímhle směrem je vlastně hlavní nádraží. Tady kolem těch jejich aut se tísnilo 5 000 lidí. Zikmund vzpomínal, že za ním přišel policajt a říkal, pro boha, už vypadněte, než se tady někomu něco stane. Už jeďte. Tahle ta situace je nesmírně dramatická i proto, jak už jsem dneska naznačil, že oni opouštěli své rodiny na 5,5 roku. Malý Sáva Zikmund v té době měl právě 5 let. Představte si, že byste opustili své dítě v jeho 5 letech a měli byste ho potkat, až když mu bude táhnout na 11 roku. To je obrovská věc, to je obrovská rána, to je obrovský úder. Hanzelka vzpomínal na to, že když se vrátil, tak mu jeho vlastní děti řekli ahoj strejdo, protože ho nepoznali, nevěděli, že to je táta. Zikmund, malý Sáva mu psal dopisy, psal mu je tak, že bouchal na klávesi na psacím stroji. Zikmund má dodneška schované celé papíry popsané XXXYY, pak to nepsal, tak tam jsou vytlačený písmenka a úplně na konci je takovou neumělou dětskou rukou napsáno: tatínku jsem chloupý, protože se mi moc stýská, prosím napiš mi. A když to Zikmund probíral, tak se u toho málem rozbrečel. I v tom roce 2010 možná, kdy jsme to natáčeli. A říkal, do dneška si to vyčítám. To je věc, kterou jsem, to je celá moje rodina, můj vztah se synem, to je jedna z věcí, které jsem obětoval tomu našemu celoživotnímu cestování. A pak se zarazil a říkal, ale udělal bych to znovu. A to je zase přesně ten moment, kdy když budete chtít, tak na to můžete koukat debakl, zkažený život, všechno na prd. A nebo si řeknete obrovské dílo, úžasná věc, ale samozřejmě za obrovskou cenu. Nic velkého na světě nespadne do klína, nic takového není zadarmo. A tady tahle ta scéna v sobě jednak obsahuje sdělení o té obrovské síle fenoménu Zikmund a Hanzelka v 59. roce, když vyrážili. Ale také obsahuje strašlivě smutný mikropříběh, který se odehrával někde tady, kde malý Sáva, možná toto je on, kdo ví, kde malý Sáva si sednul do toho auta i s tátou Miloslavem Zikmundem a jeli až na hranice Prahy. Na hranicích Prahy malý Sáva vystoupil, sednul do auta k mamince a tatínek pokračoval dál na 5 let do Asie. Úžasné je, že když jsme letos dělali výstavu s Národním technickým muzeem v Plasích, kde jsou nádherné prostory Národního technického muzea. A my jsme tam měli tu čest se podílet na výstavě věnované Zikmundovi a Hanzelkovi. Tak na vernisáž dorazil i Sáva Zikmund. A tahle ta fotografie tam byla zvětšená. A pak tam byla ještě veliká další fotografie, na které ten malý Sáva je uvnitř toho auta dokonce vidět. A já jsem si pamatoval, že když jsme s Miroslavem Zikmundem mladším, se Sávou, natáčeli právě pro film Století Miroslava Zikmunda, tak on na moji otázku, jak vzpomíná na tátův odjezd do Asie, říkal, já vlastně ani nevím, jestli jsem tam vůbec byl. Já si to vůbec nepamatuju. Já vůbec nevím o tom, že bych v té tlačenici těch lidí, protože ty fotografie samozřejmě znám, že bych tam byl a vlastně jsem ani sám sebe neskoušel hledat, jestli bych se tam někde našel. A až v letošním roce v těch Plasích jsme mu ukázali tu obrovskou zvětšenou fotku a on tam stál úplně překvapený a říkal, no tak to jsem tam být musel. Prostě ten malý kluk to vytěsnil.
ten malý kluk tu hrůznou situaci prostě ze své duše vymazal a nějakým způsobem se jí zbavil. Takže tohle je tedy prostor před automotoklubem a já vám chci pustit, jak to vypadalo, když jsme se v rámci natáčení rozhodli, že chceme pana Zikmunda na to stejné místo dostat znovu. Já zatím jenom zkusím, jestli nám bude fungovat tady obraz i zvuk, jestli se to rozchodí. Když jsme totiž točili s panem Zikmundem a teď nevím, jestli to skolabovalo, nebo... Tak já to teďka zastavím jenom, abych vám k tomu řekl souvislosti. Naplánoval jsem si na 22. dubna 2007 natáčení s Miroslavem Zikmundem. To máte, že od 47. roku to máte prostě přesně na den. A vzal jsem ho na tu plošinu, byla to neděle před automotoklubem. Měl jsem domluvenýho jednoho kameramana v daleko, prostě, aby měl na dlouhý sklo takový ten špionážní záběr na dálku. Jednoho kameramana, který šel s námi. Dalšího kameramana nachystaného na střeše dodávky, kterou jsme tam zaparkovali den předem, kdy jsme čekali, až se uvolní parkovací místo. Já jsem říkal, hele, to bude obrovská situace. Teď si to vem, že on se tam vrátí. A byla neděle, skoro nikde nikdo nebyl. My jsme tam došli před ten automotoklub. Já říkám panu Zikmundovi, teď vidíte to, na tomhle místě. Odtud, na den přesně, jste vyráželi do Afriky a pak i jako do Asie. Co to s váma dělá? Kamery jedou, jo, zvuk. Říká, vůbec nic. Jak víte, tak to datum jako jsme mi nevybírali, takže mi to je úplně jedno. Ale tadyhle v parku za války jsme se scházeli, odešel ze záběru, přešel do parku, já jsem tam cupital za ním s těma knížkama, nachystaný kameramani, se snažili to ušvenkovat, aby viděli, koukali na mě, co blbneme, co jako děláme. A Zikmund mě vyprávěl o tom, jak tam randil s holkama za války a jak se tam potkávali s kamarádama, tak jsem říkal, tak to je úplně bezvadný, tak pojďme zase natáčet někam jinam. Jeli jsme natáčet do jiných oblastí a já jsem měl nachystanou záložní variantu, to víte, že jo. Přes Facebook 14 dnů předem jsem spustil jako pokus tajnou svolávací akci. Psal jsem, kdo chcete potkat pana Zikmunda na velké výročí, přijeďte na 14. hodinu do Opletalovy ulice, já vám tam Zikmunda přivezu. Hlavně to nesmíte nikomu říct, on se to nesmí dovědět. A zase jsem měl ty kameramany rozestavěný na těch místech a pustili jsme se teda do druhého pokusu. Tak to máte perfektně náhodně. To, pane režisére, kde jste ten kompas sem? To není možné. Vojto, já vás vítám. Pánové fotografové kolegové, já žasu, kde se tady sebralo tolik lidstva vyzbrojeného fotoaparátu. To není pravda. Vítejte, to je úžasný. Tak můžu vás poprosit, co si jste nám, ať můžu popojit dopředu. Neuvěřitelné, stalo se skutkem. Vítejte. Potles. Ať je Anzelka, ten se nás dívá z nebe. Ono to vzniklo samo. Jak my jsme si řekli, že když to je to výročí, takže dáme vědět lidem, kteří cestují a jak jsou teďka moderní ty Facebooky a různé kontakty, prostě sociální sítě přes internet, tak jsme napsali, že tady budeme a jestli si chce někdo přijít zaspomínat, tak přijde taky a my se navzájem ani neznáme. My jsme nějak všichni propojení přes internet, ale vlastně se takhle pohromadě vidíme poprvé v životě. A takže tady všichni jsou pro to, aby si to s vámi oslavili. To je ode mě vlastně všecko, takže já bych vám chtěl moc poděkovat za pozornost a že vám stojí za to sledovat, co ti Zikmund s Hanzelkou vlastně všecko dokázali. Díky moc. Děkuji.
Já si toho moc vážím, moc děkuju, já to nevím.